Václav Michalský, Ave Maria, kapitola 21. Adam na děti nikdy nekřičel, nedupal, nebyl je, dokonce jim ani nedal facku, včetně své oblíbenky neglaši, jejich zásluhou bývaly případné škody značné. Matka se trochu obávala, že Glaša může tátovi skákat po hlavě. Bratra neposlouchala, často se ho pokoušela komandovat nebo v každém případě řídit. Jedinou bezvýhradnou autoritou pro ně byla sestra Alexandra, která se sama odlišovala potrhlou, své volnou povahou. Asi proto, že jedna byla za 18 a druhá bez dvou za 20. Starší sestra předvídala určité výstřelky té mladší. A pokud se najednou, jakoby neočekávaně pro okolí, rozléhalo tiché, ale přesvědčivé, Glašo, dej si pozor, nebo dostaneš. A jako odpověď se ozývalo nevinné. Jak já? Co já? Zase já? Glaška? Bylo jasné, že Alexandra opět utnula v zárodku nějakou tajnou čertovinku mladší sestry Glafíry Adamovny. Jak vnějším vzhledem, tak povahově si sestry byly podobné. Obě se odlišovaly výjimečnou schopností, přirozenou bytostí, vynalézavostí, houževnatostí, potnišilostí a dokonce určitou podobou úkladnosti. Po Alexandře, jak se říkávalo u nich na dvoře a ve škole, vzdychali všichni kluci, i když jí teprve táhlo na dvanáct. Starší sestra velmi rychle běhala, skákala nejlépe ze všech dívek přes švihadlo, dobře plavala a to bylo překvapivé především. Vždyť kde se mohla naučit plavat ve stepní osadě, kde nebyla voda? Vešla do moře a hned začala čubičku. Statečně vše vracela na utrhačům, kterých bylo stále méně a méně. Velmi hodně četla, přitom všechno po pořadě. Přečetla každý kousek časopisu, ne knihy. Přísně velela sestře a bratrovi a odpovídala před matkou za jejich chyby. Pokaždé, když Seny odcházela z domu, říkala, Alexandro, máš to na odpovědnost. Slovo odpovědnost natolik vešlo do jejich každodennosti, že se stalo prakticky nejdůležitějším. Když Alexandra něco rozkazovala své mladší sestře, tak je rozhodně říkala, Glaško, máš to na odpovědnost. Ačkoliv byl Adam jen o 15 minut mladší než Alexandra, její vedoucí postavení nikdy nespochybňoval. Chlapec měl úplně jinou povahu. Byl nepřístupný, uzavřený a snílkovský. Přitom na rozdíl od svých vynalézavých sester byl velmi důvěřivý. Ty ho často beztresně podváděli. – Sila lámáťko, říkávala mu starší sestra. Tebe podvede každý, dokonce i pokousanej Viďka. – Ne, pokousanec ne! V rámci spravedlnosti nesouhlasil Adam. On se vůbec bral za spravedlnost a za pravdu. Tady ho nikdo nemohl donutit se z cesty, dokonce ani energická Alexandra. Doma v osadě měli globus, Adam s tím pořád točil, často dávala pravěčce otázky ohledně zeměpisu, protože Tatiana Borisovna, kromě ruštiny a ruské literatury, učila ještě v pátých a šestých třídách zeměpis. Babička Valentina Alexandrovna zeměpis neučila, tak se jí neptal. S čímž byla velmi spokojená, protože prababičku Adam občas dost trápil, až říkala, ačko miláčku, jak mohu vědět, za kolik dní se dá dojít pěšky z Rio de Janeiro do Caracasu. Vlastně ani nevím, jestli je tam cesta. Cesta je všude, odpovídala pravnuk, který z její odpovědi nebyl naštvaný. A kde není, dá se postavit. No, tak se, miláčku, seber. A jdi do knihovny. Najdi si tam potřebnou knížku. Třeba to tam bude napsané. Posílá vnuka tatěna Borisovna. Touhu obejít pěšky země Kouly měl zakořeněnou od svých šesti let. A v osmi utekl z domu a vydal se na svou první pěší cestu. Chytili ho na stanici Semenovka jimž náčelníkem byl starý dobrý stříček Dacuk s oteklýma nohama a rozbředlýma očima. Byl to ten stejný člověk s nemocnými ledvinami, kterému starší Alexandra radila spařit lesní ostružinu, kořené kořice a jeli lesní jehoda, přidat ji tam s trochou listů, tak je není špatné. Z osady do Semenovky to bylo kolem 30 kilometrů, ale malý Adam to celé ušel po svých. Zpátky je s babičkou Valjou vezl v kabině malého nákladňáku stejný rozvědčík od batalionu Piotr Gorjunov, který kdysi přivezl do osady starší Alexandru Dombrovskou. Piotr Gorjunov věděl, že Ksenie studuje v Moskvě a možná, že ne v Moskvě, ale stejně se na ní neptal ani její matky Valentiny Alexandrovny, ani jeho syna Adama. Taky na co se ptát? Sám měl ženu, která byla k velmi podobná, a dvě malé děti. Otec se tak úspěšně oženil, ale na to chodí řádně, přitom se starají o hrobu Glafiry Petrovny. Továrna na výrobu krmy v díky bohu pracuje. Samozřejmě ne tak jako za semečkina, ale pracuje. Vozí tedy pokrutiny pořád jako steklí. Pravda, na stanici ho teď nevykládají vězni, ale námezní dělníci, a ochránka je stejně všechny hlídá kvůli králeží pokrutin. Většinu času mlčeli. Piotr se jen zeptal kluka, a kam se chtěl dostat? Do Číny, odpověděl. Do Číny? A co tam? Podíval se Gorunov. Mám tam tátu. Jo, rozumím, řekl rozpačitě Piotr, který dobře věděl, že Adamo otce, Adama Polovinkina, zavřeli společně s ředitelem závodu, na výrobu krmy v semečkinem, než se chlapec narodil. Rozumím, brácho. Celý zbytek cesty do osady všichni tři mlčeli. Od příjezdu dvojčat začalo být k lehčejí, lehčeji, jak sama říkala volněji. Naštěstí je doma, v osadě, babičky Táně a Vália naučili práci a pořádku. Milá jak podlahu, tak nádobí a uměla točit s pračkou bělkou. Tenkrát byly takové pračky, že na to, abyste vyždímali prádlo, museli z toho protáhnout mezi dvěma válečky. K jednomu se připínala železná klika, se kterou bylo potřeba točit. Práce to byla nezáživná a neúplně lehká. Během nedělních rán se Xénie, Alexandra a malý Adam vydávali na bazár nakupovat. Obyčejně se na ně nalepila i glaška, z domu vycházeli o deváté, na lehko, jen se síťovkami, které téměř nic nevážily. Na bazar, z hlediska jejich malého města, to bylo daleko, dva kilometry. Půl hodinka tam a skoro hodina naložení domů. Cestou na bazar byla zlatým hřebem Klafila Adamovna. Uměla obchodovat nejlépe ze všech, samozřejmě proto, že při pohledu na její šibelskou tvářičku prodavači a prodavačky tály, jako by to z jejich tváří smívalo ospalost obvyklého stání na jednom místě a přešlapování z nohy na nohu. Jakmile se objevila před jejich zbožím se svojí nezbytnou mašlí v tmavě zazavých vlastech, čistou pusinkou a zářícíma modrýma očima, na postarší ženy a muže za to působilo tak, jako by se jim na několik minut ze zapomnění vracelo vlastní dětství. A oni, byť nevědomě, ale ostře cítili, že na tomto světě stále ještě existuje něco vážnějšího a veselějšího, než jejich nákup prodej. Spousta obchodníků se slaninou, ovocem, sírem, mlékem, sušenými solenými nebo čerstvými rybami, znala glaša podle jmén. A ti samozřejmě znali také. Takže když viděli malou zákaznici mezi řadami stánků, ozývalo se, hezká, ta je šikovná, no ta je krásná, ahoj děvečko. Bylo to mnoho národnostní město a prodavači mluvili, jak do uměl. Občas si Glafira s někým zapovídala a starší museli počkat. Glašo, ptala se matka na půl čileně o čem si tam tak dlouho povídala? O čem, o čem, o nakupujících, odpovídala vážně pětiletá glafíra a tato odpověď vešla do análu rodinné historie Dombrovských polovinky nových. Do školy šla glafíra, když jí bylo pět a půl. Přišla si na to sama, nikdo ji nenutil. Když 1. září vyrazili Alexandra a Adam s matkou do školy na slavnostní zahájení, Glaša se jim nutila. Na školním dvoře šli starší bratr a sestra do útvaru ke své páté B třídě. A Glafira rychle přišla na to, kde jsou prvňáčci a přidala se k ním. Dobrá, ti na hodinu počkám na tebe, dovolila jí Ksenie. Bojit se, že dcerka začne řvát a celá slavnost přijde na zmar. Po první hodině Glaša běžela zpátky k matce a vypálila. Učitelka mi dovolila ještě zůstat. Teď mám čo domů, přijdu sama. Měsíc Glaša chodila do školy nelegálně, ale učila se tak dobře, že učitelka řekla ředitelce, je to nadané děvče, co kdybychom ji přijeli oficiálně. Ředitelka byla zpočátku proti, ale pak ustoupila. Stalo se to poté, co Glaša jak zjistila u učitelky, že bude muset opustit školu, vyzařujíc spravedlivý hněv a zoufalství, blízkajíc očima plnýma slz, vykřičela před celou třídou. Jestli mne vyhodíte ze školy, utopím se v moři. Záludná hlaša věděla, kam udeřit. Úplně na konci srpna se během bouře utopili na městské pláži dva deváťáci z této školy. Tragická událost nepokryla celé město a ve škole ji pochopitelně prožívali velmi ostře. Byli to dobří zdraví kluci, kteří se mezi sebou kamarádili. V této situaci Glašina Hrozba trefila přímo cíl. Ředitelka to vzdala. Koukni, Glašo, do školy budeš chodit na svou odpovědnost, řekla jí tvrdě starší sestra. Nebudeš nám dělat s Ačkou o studu. A jak vám dělám o studu? Co já? Zatím nijak. To já říkám jen tak, aby řeč nestála. Chápeš? Oho! žádný oho. Řekni, pochopila si to? Pochopila jsem to. Všichni tři se učili dobře. Lépe řečeno, Glafira, která byla vyzvána, aby držela známky, je na výbornou a starší bratr a sestra na dobrou a výbornou. Přitom ti starší se snažili udělat domácí úkoly ve škole. Zavedla to sestra Alexandra a bratr následoval jeho příkladu. Ve třídě si umyslně nesedli spolu do lavice, ale za sebou. Adam předu a za ním jako spolehlivý týl Alexandra. S tímto zasedacím pořádkem psali při prověrkách stejnou variantu a šlo dobře opisovat. Jedna hlava je dobrá, ale dvě jsou lepší. Ksenie držela svého muže Adama dál od domácích prací a všelijakých, jak ona říkala blbostí. Je třeba říci, že po právu Adam byl velmi žádaný chirurg a hodně pracoval. Tolik, že byl doma rád, že si sedla úsíkla za chodu. Kolegové si ho cenili, říkali, že je jako otec, kterého si pamatovali a ctili. Adam Sigismundovič jezdil občas do hor za nemocnými, kteří nepodléhali přepravě a dělal tam všechno, co mohl a mohl toho hodně. Služba ve vojenské polní nemocnici u frontové linie a léčení v sírových dolech během zajetí mu dali neocenitelnou profesionální zkušenost, naučili ho pracovat v nekomfortních podmínkách, lze je takto někce nazvat. Nyní byla trvalým pracovním místem Adama Sigismundoviče bývalá vojenská nemocnice, během války bylo v tomto městě několik velkých nemocnic, přejmenovaná na městskou nemocnici číslo 7. Adama Sigismundoviče často zvali na koncília do jiných nemocnic, kterých bylo ve městě včetně obrovských více než desítka. Zprávy o tom, že pracoval jako asistent u samotného Papikova, se dostali ke všem v jeho profesi a to mělo svůj vliv. Jako lékař byl Adam člověk spolehlivý. Tuto profesi učil ještě jeho otec, ale samozřejmě měl své preference. Například se speciálním zájmem reagoval na pozvání profesora Centrální klinické nemocnice Nikolaj Artomoviče. Jednak proto, že to byl špičkový chirurg a také z toho důvodu, že na velkém nemocničním pozemku rostlo mnoho stromů a keřů. Na všechny velké i malé aleje byla radost pohledět a trávit tam čas, především v horku, bylo příjemné. Jednou v létě, když šli s Nikolem Artomovičem po stěné centrální alej hlavní budově, objevil se proti ním Stařík s dřevěnou protézou a s ním tupa chlapců, přibližně od 7 do 12 let. Smeknul v zlavy brigadírku s natrženým lakovaným šiltem, Stařík se Nikolajevi Artomovičovi poklonil. Také vás zdravím na ryby. Zeptal se mimochodem Staříka Nikolaj Artomovič. Stařík souhlasně kývl a oba pokračovali, aniž by se pomalu zastavili. Mimochodem, to je váš jmenovec, tak je Adam. Noční ostrá nemocnice. Nikolaj Artomovič neznal příjmení strážného Adama, to si pamatovali jen v nemocniční účtárně. Ano, můj jmenovec. Adam Sigismundovič se otočil ale uviděl jen šedivý zátělek strážného a litoval, že mu i na okamžik nepohledl do tváře. Budu se s tím muset seznámit. To bude dobře, řekl Nikolaj Artemovič. Stařík pouze prostě vypadá, ale má něco do sebe. Navíc ho zmožňují chlapci ze sousedních ulic, tak se okolo motají. Děti jsou národní maví, řekl Adam Sigismundovič. A ještě jednou se otočil, spolehá je na svoji dalekozrakost, ale teď neviděl ani šedivý zátylek. Stařík si nasadil brigadírku, až mu koukal jen úzký proužek šedivých vlasů. Proužek byl velmi rovnoměrný. Stařík očividně nedávno navštívil holiče, nebo se odvážil ostříhat on sám a vyholit si stařecky tenký, opálený krk. Ochránce byl celkově upravený, a přestože mu Adam Sigismundovič nevěnoval soustřednou pozornost, té upravenosti si všiml asi proto, že odpovídala celkové čistotě a upravenosti nemocničního pozemku. Médo Adam bylo ve zdejších krajích přirozené. Pojmenovávali tak své děti jak původní muslimští obyvatelé, tak katolíci, kteří se zde objevili v první čtvrtě 19. století. Před sovětskou vládou byla v tomto tehdy malém městě jak Mešita pravostavní kostel, synagoga, tak kostel katolický. Konec 21. kapitoly.